Jak se mi vidíte, probudil jsem se na letním kempu. Vůbec nevím jak. Jsem se senka dostal, ale musíme odsaď utíct. Tady máme na to dostat týpka kliknout. Klikám. Halo? Klikám na ní a nic se neděje. WTF? Dáme si teda speedrun mod. A dáme si to prostě na speed, jo? Takže už to dělám 3 sekundy, jak můžete vidět. Tady máme nějaký zničený ten vodovod, nevím, co to je. Tady máme klády, super. Jinak tady to video dělám z důvodu, prostě, že je léto venku. Někdo jel na tábor. Takže tak, no. Já na tábor nejel. Já jsem klidně spal, ale zbudil jsem se na tristém táboru. Takže z něho musím utíct. Takže tak, tady máme nějakou lezecí, počkej, to můžu vole obejít, ne? Aha. To musím přelíst. Proč musím to dělat zbytečně? Úplně na zbytečnost, to musím přelízat. Tak, máme tady balíky sena. Úplná pohoda. Tohle. To je taky úplná pohoda. Nevím, proč to nemůžu obejít, to musím chodit přes toto. Bejt normálním člověkem, tak ty stromy asi ty kokos obejdeš. Ale tady to nejde. Co mám dělat tuto? Huhu. Takže tady se nám dělají takovýhle ty, jo. No zajímavý a vypadá to docela dobře. Ale v Robloxu to je všechno takový, víš co. Taková ta failed grafika, kámo. Dobře, tady se nám pouští nějaký koule, nebo co to je? To je v pohodě. To dávám. Toto jenom přeběhne, žej. No a je to. Tak, tady máme nějakou plošinu. Ne, to není plošina, kam já už neumím ani mluvit. A dokonce už ani skákat. Počkej, já jsem si... Kamu, já jsem si teďka... Kamu, jak to? Mně se to nezapočítalo. Takže já teďka jak dement budu to zase běhat znova. No super. Jako kdyby tady nebyly checkpointy, tak já vám to tady dám zrychleně. Jo, a nebo si zkusíme dát takový menší speedrun, víš co. Jo. Takže 20 sekund uběhlo od videa. A už běžím 20, teďka už je to, už to je 32, za chvilku můžu říct 36. No, tak tohle to bylo docela hodně rychlý. Tady máme ty vodní tunely. Oh my god! Very dobrá smrt, velmi dobrá smrt. Neuvědomil jsem si to. A spavl jsem se tady. Wow. Takže super. To jistě už doskočím. A jdeme sem. Takže stop playing, nehrajte se, to nevadí. Každopádně tady budeme někde na řece, nebo na rybníku, spíš na rybníku. A nesmíme spadnout do vody, nevím, co by nám to udělalo. Tak už vím, co by nám to udělalo. Zabilo. Krása. Teď je to nějaká levé stavba, koukám. Dalo se s tím docela záležet, jak jsem koukal. Záležet, kamo, já už ani neumím mluvit, lidi. Teď tady pracuje dobře, jako jo. Moc to nedrží, kamo. Počkat, teď je ten laser. Tak to je pohoda. Dobrý, musíme trochu čekat. Já ho chci předběhnout, ten laser. A to nebudu dělat, protože hádej, co by se stalo. Stalo by se přesně tohle. Sám z toho viděl, takový glitch, jo. Takže tahle modrá. Teďka to bude tahle červená, ne? Jo. Wow. Fakt jsem dobrý. Co? Co se to právě teďka stalo? Místo já to rychle přeskáču. Tohle.
No, ještě jsem to neskákal, kámo, to bych tam skapal. Hraje to docela dost lidí na to, že je léto. Lidi asi nemají co dělat, tak si prostě jdou zapnout tu děkámo z toho, ze summer campu. Escape the summer camp, samotnou hru budete mít v popisku. Tak, tady to rychle přeskáčem. Dobré, a jsme tady. Já jsem čekal, že tady ještě něco bude, ale ono tady nic není. To je náhoda. Krásná hudbička nám tady ladí. Tak, super, jump. Jump. Počkej. Aha, můžeš mi říct jednu, kam mám skákat? Aha. Já jsem nevěděl, kam mám skákat. Dobře. No fun allowed. Ne, není povolena zábava. Tak, jump. Jump. Počkej, kde jsem, kam? Lezím někam na strom. Dobře se to klepe teda. Teďka už ani nemluvím. Cením se tady toho. No, ne, nechci padat, kdybych spadl, rozsekal bych se, docela nevím, jako kdy to vyrostlo, asi jsme na konci, počkat, co, hej kamo, teďka si na to koukám a tady je kamo napsáno, že ty lidi to tady dali za ani ne sekundu, podívej se na to, ani ne na sekundu kamo, ten balon můžu zletět, tak můžu jenom spadnout. Dobře, lidi, to bylo všechno pro dnešní video, doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, dejte like, a se budu těšit, kdo ještě bude a zatím ahoj!